Jaký to bylo? Ježíš, nevím ještě. Zítra se mě zeptej. Do nových prostor konference, kde jsme právě teď v O2 Univerzum, jsme si přinesli náš stávající formát konference, a to rozdělení na manažerský a technický sál. Na závěr je tady ještě jedna změna, kdy propojíme oba sály a uděláme velkou panelovou diskuzi, kde se budou řešit dvě hlavní témata této konference. Bezpečnost AI a také propojení mezi bezpečností světem Apple a Microsoftu. Po 10 letech jsme změnili místo konání naší konference Security. Z hotelu Clarion jsme se dostali do O2 Univerzum. Je to sice blízko, ale pro nás to znamená velkou změnu. Letos máme přes 900 registrovaných účastníků. Je to velké číslo, je to velký závazek a myslím si, že je jasné, jaký cíl budeme mít v příštím ročníku. Hezké dobré odpoledne, zdravím vás z konference Arikoma Security 2025. Dnes jsem měl tu možnost při ranním bloku prezentovat společně s kolegyní Ivanou Kočíkovou téma AI Act. Je to téma, které samozřejmě nás jako divizi Risk a Compliance hodně zajímá, protože je to další nařízení z dílny Evropské unie, které nás nějakým způsobem bude ovlivňovat. My to vidíme určitě hodně pozitivně, protože umělá inteligence je něco, co používáme všichni. Používáme to víceméně dnes a denně. A teď je jenom otázka, jakým způsobem se to bude využívat v organizacích, a abychom z tohoto velkého potenciálu dokázali vytěžit maximum. I came here to speak about a topic called hacking with AI. We are currently in a state where cybercrime are developing malicious LLMs to facilitate their malicious activity. And I shared a roadmap of 5 to 10 years from now that we in the cyberspace will switch from traditional security into LLM vs LLM, offense vs defense LLM. Eventually, our security prevention will need to be performed by LLM, and today already the hackers are using LLMs to perform offensive attack. I shared in my presentation what does the ecosystem look like. Thank you very much. Já bych chtěl poděkovat za hlasy, které jsem dostal v anketě o nejlepšího speakera. Jak by řekl Karel Gott, tak tohle jsem vážně nečekal. Já jsem se snažil pohovořit o tom, jak komunikuju s hackery, jak se snažím vyjednávat za zákazníka, když dojde k nějakému útoku na jeho infrastrukturu. Snažil jsem se to pojmout takovou zábavnější formou, aby jsme to trošičku odlehčili, tohle vážné téma. Chtěl bych jenom na závěr říct, že doufám, že mě zákazníci v tomto oboru vůbec nikdy nebudou potřebovat. V posledních letech jsme měli tu čest získat prestižní ocenění za nejlepší stánek konference. A to hned 4krát za sebou. Moc za to děkujeme. V letošním roce jsme pro účastníky připravili opět čerstvé ovocné freše, které se ale mohou vyjezdit na tomhle superkole. Tak jsem zvědavá, jak to letos dopadne. Držte nám palce. Tak na zdraví.